tady zas. Dneska jsem si připravil odpovědi na top 10 otázek, které jsem dal na Facebooku a na YouTube. Přivykáš se někdy? Ne. Kolik máš odběratelů? 9. Kolik ti je let? Další otázka, která padla skoro všude, je mi... Vycházíš dobře se svým bratrem? Ano, mám ho moc rád. Gay! Točíš rád? Ne. Nechci skončit s YouTubem? Chci. Který si to koupil. Čím natáčíš? Bohužel zatím na bráchu. Míšo, co na tvoji tvorbu říkají rodiče? Brácha mi vždycky pomáhá s těma videama. Je to sice top 10, ale jeden bonus jako přidává,